Ahoj, tady další díl Letem světem. Dnes se nacházíme na přehradě Les Království. Tak se tak větší otevřel, ať se můžou napít. Tamhle se zapisuje několik lidí. A tam je taky několik lidí. Akorát, že na téhle straně se zapisujou. Na téhle straně asi už čekají, nebo já nevím. Takže tam čekají a my půjdeme tam někam dolů. Asi sem taky. Vidíte, takový postižený skvrny, to jsou lidi. OK, tak my už jdeme, tak tam je asi východ, nebo já nevím. Tak my už jdeme. Takže tady je vlastně ta budova. Tady je vlastně voda. Tamhle, možná tady někde v tom prostoru pod tou věžičkou, tak tam je hrozný bordel. Tam jsou různý klacky, co už prostě se nikam nedostalo, tam je to všechno, ale všetcičko naschlené. A tamhle, to hnědoučký, tak víte, co to je? To je, no, to je dno, jakoby, jak se to tamto. Takže my jdeme, tak já musím trošku jako zrychlit. Věžička. Tak my jsme skoro tady. Tak vám tady jdou. Kopečka. Lesa Království našem objednáme. No jo. Budeme si náběr. Odolný východní Čech. Tady počkejte, kam jdete? Vlastně v podstatě ta chodba je stejně dlouhá jako hráz. Akorát, že vy nepůjdete úplně tou chodbou, protože tady jsou schody nahoru a na druhé straně jsou taky schody nahoru. Po těch schodech se nechodí kvůli bezpečnosti, oni jsou kluský. Ten pískovec je mokrý a to, takže jsou kluský. Vlastně, když to řeknu, přehrada se začala stavět v roce 1910 až 1919, to kvůli válce, že jo? Takže se dělali během války jenom udržovací práce, pak se dostavila. Začala se stavět kvůli velké vodě z roku 1893, kdy vlastně korytem proteklo, myslím, že kolem 300 kubíků vteřinových a způsobilo to značí škody na Královérsku a Jaroměřsku. Kvůli tomu se začala stavět vlastně tato přehrada a Lapská přehrada ve Špindlovém mlýně. Tady ta přehrada má jeden unikát, vlastně když se podíváte, tak každý ten kámen, co tady vidíte, má vlastně svůj výkres. Protože se to dělalo tak, že tady se udělala šablona, ta šablona se odvezla do lomu, tam se podle té šablony vytasal kámen, očísloval a zase se přivez. Vlastně ten pískovec, to je takzvaný královéský pískovec, těšil se přímo tady na místě. Je to na takzvanou trasocementovou maltu, kdy tras se dovážel až z Rakouska. Tras je vlastně vyvřená jakoby ze sopky, když to řeknu. My se půjdeme podívat do horní revizní štoly. Jsou tady dvě chodby. Jedna je, když to řeknu, jako teďka budete tak nějak plus minus s hladinou, jakoby oproti vodě. Ta je z důvodu, vlastně ta je jakoby teďka s tou hladinou a jedna je ještě na úrovni dna. Ty revizní štoly jsou z důvodu toho, že vlastně tam se podíváte, půjdete, tak na té návodní strana jakoby od vody, jsou trubky ve zdi, jsou očíslovaný, jsou myslím po 2 metrech a je to z důvodu toho vlastně, že kdyby náhodou tou trubkou tekla voda, tak vlastně něco se stalo, ale nemusí se rozebírat celá hráz a rozebere se jenom to místo, kde chrčí ta voda, že jo. Takže vlastně je to kvůli
kvůli jako opravám, kvůli bezpečnosti, kvůli průsakům, že se to měří. Měří se to každý týden, se tam měří průsaky, každý týden se to obchází, že to. Přehrada, co stojí, vlastně tak jakoby největší povodeň, co tady byla 9. března 2000, kdy protýkalo do dvora nějakých 360 kubíků vteřinových. Jestli znáte Dvůr Králové, když jedete po hlavní silnici kolem Labe, to bylo, no. ta byla komplet celá pod vodou. Úplně byla, úplně. Tady bude podívat. Elektrárna není naše, tam si pak musíte když tak vystát vodu, to je Česu, teda frontu, to je Česu. Vodu si můžete klidně vzít. Jako. Já vám řeknu jenom takovéhle nějaké ty základní údaje a kdybyste měli otázky, tak se ptejte. Každého zajímá něco jiného, jo? Takže hlavně se ptejte. Pak tamhle vlastně, když to můžu doporučit v létě, domek Hráznýho. Byl to domek Hráznýho, teď tam máme kancelář. Nahoře v tom patře, vlastně, když to řeknu, také muzeum. Je to přes leto, to je otevřený, musíte teda taky registrace přes internet. Myslím, tam se platí, teď abych nekecal, opravdu nevím přesně, ale myslím, že něco kolem 50 za osobu. Ale podíváte se do toho muzea, tam máte šroubovice, které tady jsou na to. Podíváte se nahoru na tu věž, máte tam promítání filmů. Je to jakoby, opravdu je to pěkný, takhle když sem pojedete a nebudete vědět co. Máme tady vlastně 1, 2, 3, 4, 4 výpustě. U jedné výpustě tam se půjdeme podívat. To je takzvaný segmentový uzávěr, vede skrz hráz. Je tam 2000 roura, ukončená čtyřhranem a ukončená jakoby segmentový uzávěr. Ale každý ten uzávěr vlastně má jeden manipulační uzávěr a jeden bezpečnostní uzávěr. Ten bezpečnostní uzávěr, když půjdete pak přes hráz, tak ho uvidíte jakoby na té návodní straně. Tam je taková ty přístavby, ty se dodělávaly v těch 50. letech kvůli tomu bezpečnostnímu uzávěru. Takže teďka, když tak se půjdeme podívat do té hráze. Tady nespadne. Přímo drtil jakoby ten píškoletý písek. Nezakopni. Ukáž mobil. Taková hubená. Když se stopal. Tak na druhou stranu. Na druhou stranu zase. To nejde tam jako odejšel. Ne, tam nepůjde. Říkám, teď se udělá čelem vzad a půjde se na zpátky. To jsou ty schody, o kterých se Jak koukám, jak vypadají právě. No, to je pískovec, to je navalný a to, tak to... Je to takový nebezpečný, co No říkám. jasně, jo. Otočíme, těle vzad, Ale bez té techniky to zvládneš. Šikovný, no. tam to nevede. Nebyli to žádný blbci, no. A hlavně to drží. To je druhá věc, no. Já říkám, že ta společnost jde už dolů Že směrem. to vůbec dělal naši lidi nebo cizí. Byli tady naši Italové, všechno možný. Nebyli to jenom prostě Češi. Také to je. A už jsou otočili. Ta povodeň, v tom roce největší povodeň to bylo 9. března 2000. To, když to tam podíváte na ty okýnka u elektrárny, tak ty spodní okýnka, ty čtverečky, tam byla voda.
Jo. Tady, jak stojíte, tady byste nestáli. Tady byla taky voda, jo. A když byste šli v té hrázi, tak jste cítili, jak ta hráz je takhle je. Tam chodí, že jo. To masa vody, jo. To přitěká, tak on to tak jako vibruje, že? Že to už je proud pořádně. No to jako když tečete nějakých 360 Jasně, kubíků, tak to je hrozný. Ono se říká, utečete před čím, ale před vodou nikdy. To už ani nechodili lidi po Před ohněm utečete, před větrem, ale před vodou neutečete nikdy. Voda se dostane všude. Všude, no. Když je moc vody, ne? No, do 12 kubíků vlastně jde všechno přes elektrárnu a na 12 kubíků už pouštíme i bokem. Když je potřeba, že? Tak. A jako síla to je, protože když to řeknu, kdybych tady ten segment otevřel naplno, tak tam prostě nějakých 45 kubíků teřinovej, když tam hodíte na Máme elektrárnu, 400 tak vám kubíků. to je rozdechný. 400 kubíků. To je jako 300 kubíků. Ono, jak se to nejmala, No. tak to prostě úplně rozdechný. Ten paprsek. Když voda dokáže rozebrat barák komplet. No, Sílu, když to dokáže natlakovat na správné Ty si řežete železo všechno, železo, no? to přeřízí, no. Ono se řeže přesně. Ale mě živí. Já vždycky jedu, říkám, pohodičko, napíčko, řeka živitelka. Mám otázku. No. Pískovku je černá. Tady má jahody. To je vlastně ono, déšť, slunce, mráz, sníh, to také prostě to, když bych vzal lapku a očistil ho, tak bude světlej úplně. Jak nahoře tam. Špína. Takový žlutej, no. Tady byl takhle světlej, když to tam a my to čistíme občas, a pak je takhle světlej, no, ale to udělá prostě ten déšť, to počasí to udělá Ale takhle. řekněte mě, že volili pískovec, který není pevný. Prosím? Že volili na stavbu pískovec, který není pevný, jako kamen pevný. Je? Je. Když to vezmete, je to tady přes 100 let? No jo, taky to jo. Ale On to myslí jako tak, že je porový, to je jako takový. třeba žula je žula. Ale jasně, žula jo, ale žulu opracovávejte takhle. Dřív, když neměli žádný zbíječky a takovýhle, že jo? Všechno dělali ručně pomalu, tak jako žulu, zkuste si vzít majzí kladívko a přesekněte žulu. A nebo zkuste pískovec, to je velký rozdíl. A i ve váze, že jo? No, a tady vlastně, když to řeknu, tak tady vlastně ono to není jako, že by pískovec byl tady na kraji a zbytek vybetonovaný. On je pískovec jako po celý šířce. Je vyzděný To je prostě jakoby Lego, když to řeknu. Kostička vedle kostičky a také to je daný. Akorát, že tady vlastně vevnitř tam dávali třeba čtyřhrany, že jo, nemuseli mít výkresy, ale tady, co koukáte, jakoby to, tak tady to dělali podle šablony všechno. To vypadalo, no. Teď by to už, teď když to řeknu, tak by udělali armaturu, vylili by to betonem, nasypali takhle z obou stran nějaký to a bylo by hotovo, že jo, když to řeknu, jakoby takhle blbě. Teď už by se to nestavilo takhle. A když to řeknu, tak vlastně, když si zalezete, dejte si na internet VD Les království, tak vám to vyjde stránka, točila se tady reklama na whisky. Američani tady točili reklamu na whisky. U nás nešla ještě, ale v Americe už jako proběhla. A uvidíte, že vlastně tam chlap skáče jakoby z toho ze závrdy skáče dolů, protože ono to začíná tak, že jakoby chytne město, kde se vyrábí whisky. A on jakoby skočí dolů, ale je to udělané počítačově, tady uprostřed jsou jakoby takový vrata a on zase skočí k těm vratům, ty vrata prosekne a ta přehrada jako vyteče. A zaplaví to město a zachrání tu whisky. Ale je to jako pěkně natočený. Je to pěkně natočený, opravdu. Zkuste to, najděte si to VD Les království a tam je přímo to, jakoby, je to fakt pěkně. Točil se tady reklama a točil se tady film, ale teď já si nepamatuju přímo název, jestli to je Tanec a válka, anebo Láska a válka. A o čem to je? To je z první světové války. Zkusíme najít. Ale nevím, jestli to je název Tanec a válka, nebo Láska a válka, já nevím, jo, takhle nějak to. A kterým roce zhruba, nevíte? To taky nevím už přesně. Ale to tady vlastně, tady bylo jakoby, měli ty německý znaky a takový, jakoby přes to přehradu kříže, ty záterasy, člověky s osnatým drátem a to se tady točilo. Tady vlastně tamhle přes ten můstek šla ženská s nějakým tím vojákem tím německým a takový a oni pak zastřelil tamhle.
Ano, když to jde separem, tak aby to nebyl takový rád, tak vlastně tady udělá takový válec, jakoby, že se zbrzdí. Jako pod jezdem se to tam optá. Tak. No. Ale tam jde něco skákat se dorazíš, ta hra stojí za... Ale jo, už to jich pár, tady No ale bylo. to je málo, to je bída. Ne? Asi 7 se jich tady utopilo. Jsou jenom jednotky. Utopilo právě, ale No ale utopil se jich tady dole v tom tom, protože tady šel, tady Jasně, já vím. se do hlavy a tady se On utopil. říkal, že tam bylo třeba 60 číslo vody, o tom jsou už... Teď je málo, teď by To se se dá nepřál... i ve lžičce, že utopíš. To je někdo hodně šikovnej. Tak když se potluče tím pádem, tak pak už stačí málo, že? Na sebevrahu tady bylo, jako. Dokonce ženská škočila na druhé straně od té dolů a přežila to. Říkal to on tam, no. Že převlezla nebo... Měla, myslím, že měla ruční zlomenou nohu a ještě nám se nahoru. Fakt? První se nezapíje tam ono? Přežila to. Říkal to on tam, no. Že převlezla nebo... Měla, myslím, že měla ruční zlomenou nohu a ještě nám se nahoru. Fakt? První se nezapíje tam ono? To je neuvěřitelné. No takže my zase jdeme. Už z prohlídky. A asi tam někde budeme čekat tu ultramádní front, co tam je, než se dostaneme do elektrárny, nebo co to tam je. Až uvidíte zářovou vestu, tak to je ten průvodce. Bum. Tak. Vlastně tady vidíte, jak to vytejká tam. A co tady fičí? Jako není to tak hrozný, ale pouštět draka bych ní mohla. Boží. Tak a my jdeme. A jdeme. No, někam prostě jdeme. Tak. Fakt tam musí být tyhle ne žulový kostky, helmy. My se asi uhneme. Ten je cutie. Tak teda zase přejdeme. Ale to já bych udělal před tebou. Tady celá takhle přehrada. A tam na té frontě čeká máma. No takže my zase jdeme. Už z prohlídky. A asi tam někde budeme čekat tu ultramádní front, co tam je, než se dostaneme do elektrárny, nebo co to tam je.
Až uvidíte zářivou vestu, tak to je ten průvodce. Bum. Tak. Vlastně tady vidíte, jak to vytejká tam. A co tady fičí? Jako není to tak hrozný, ale pouštět draka by klidně mohla. Boží. No tak tady jsme ve strojíreně. Jak už jsem řekl, elektrárna zpracovává vlastně nějakých 20 metrů spádu, který je rozdíl mezi hladinama nadhrází a podhrází. Hmotnost elektrárny je 12 kubíků za vteřinu, to znamená každý stroj 6. Při ideálních podmínkách je každý stroj schopný vyrobit něco přes 1 MW. Tady na těch obrázkách vlastně máte, můžu poprosit zaměřit dopředu, já už dneska mají pohotovost. Postihli tady nějak tu lokalitu, ty povodně, co bylo? V roce 2000 byla největší povodeň, kterou tady pamatujeme, takže přes korunu hráze přetejkalo 90 cm vody. Tady byla voda po ty parapety, proto vlastně, jak jsem říkal, v strojovně je ten fundament betonový, protože jsme chtěli to dostat na tu hladinu. To bylo více, když se tam jako valil. V roce 2002 byla největší povodeň na Vltavě, ale ne na Labi. Jo, ne na Labi, aha. Jo, tady byla povodeň, ale už byla daleko jako zvládnutelnější. Jo. A říkáš, že se 300 kubíků, no, že přetejkalo. No, ono to je o tom, že v těchto obrovských průtocích už je spíš odhad, než... No, on říkal pán, jakože kolem, no. Asi to bylo přes 300, ale je to prostě, říkám, je to prostě takový odhad. To už ty rychtíře ještě, že? No, to jsou bezpečnostní přelivy, kterýma to začne přetejkat, když je voda půl metru pod korunou hráze, tak začnou přetejkat na obou stranách ty bezpečnostní přelivy. No a když to nestačí vlastně, tak pak to už přejde i přes hráz. A tady to teda taky. Ten kamenný val tady vlastně je na to, aby vytvořil jakýsi bazén, který funguje jako brzda pro tu vodu, která přetejká. Není to nějaký, že by to tady se takhle otočilo nebo něco takového, je to naopak na to, aby se tam ta voda uklidnila a aby prostě vytejkala od tam relativně klidu. A když tohle je podjezdek, akorát to nevidíte v menším díře, že jo? Má i jak to a když vypouštíte tu hráz, tak to jde tam tudy, nebo tam tím tunelem, nebo tady tunelem, který je vlastně zrcadlově na té